Ahoj, dobrý den, zdravíme vás, tady je další Tipcast, pořad pro největší komunitu sázkařů v Česku a na Slovensku a naším dnešním tématem je Roland Garros a proto je se mnou ve studiu Paul Roxík, zdravím tě, ahoj. Zdravím tě, Jirko, díky moc za pozvání a zdravím komunitu sázkařů. Tak mi řekni, jak z té čtveřice Grand Slamových turnajů máš French Open v oblibě, na žebříčku prostě, jak je to u tebe postavené? To se za to opřel jako z hurta, no vzhledem k tomu, že já osobně nemám úplně rád jako hru na antuce, vzhledem k takovým těm nepravidelným odskokům, tak za mě je první Wimbledon a pak asi oba dva betony, no a pak French Open. Dobře. Můžu. Dobře, můžeš, ale budeš muset jako to dneska protipět. To zmáknem. Co nás všechno možná čeká a nemine v rámci letošního Roland Garros. Začneme samozřejmě mužskou dvouhrou, kde bude chybět poprvé od roku 2005 14-násobný šampion Rafael Nadal, který se nedal dohromady ze zranění boku vlastně z Australian Open, není úplně fit. Oznámil, že příští rok bude asi jeho posledním a mě by zajímalo, jako jak vlastně on je s French Open spojený a co to vlastně znamená, že tam nebude figurovat? Jak jako velká věc to je v tenisovém světě? No já bych řekl, že French Open, když se řekne v té novodobé historii, tak French Open rovná se Nadal, jako, tak to vnímám aspoň já, takže teď to bude French Open bez Nadala, bude jak Tom bez Jerryho. Jestli to takhle můžu přirovnat, bude to určitě velké zklamání pro spoustu jako tenisových nadšenců, protože přeci jenom, když šel na kurt Rafa, tak jako ochozy buráceli a celkově i ten jeho tenis na antuce byl dost unikátní. Takže já si myslím, že spoustu fanoušků zapláče. Nicméně můžeme se dočkat nového šampiona a poměrně i nečekaného šampiona. No, rozhodně se dočkáme nového šampiona a pojďme se říct, kdo má nejnižší kurz na to, že by se mohl stát šampionem na pařížské antuce, což je Alcaraz, 2.25. Mluví se o něm jako, že to je takový jako nástupce Rafaela Nadala vlastně, takže možná jako symbolická výměna na antukovém trůnu, nevím, jak to jako číst, každopádně myslíš, že on teda má jako našlápnuto dobře? Kurzově je favorit určitě správně, ono, když se podíváme na tu jeho bilanci, která je výrazně pozitivní, má letos snad jenom 3 prohry, tak už na první pohled je to zřejmé, že by jako vyhrát nejspíše mohl nebo měl, nicméně taky v Římě teď prohrál v kurzu téměř 30 s Marošanem, což je jako dost velký ústřel. Je otázka, jak moc na tom byl s fyzičkou třeba po tom vyhraném turnaji, po tom vyhraném Masters. Je otázka, jak moc jsi chtěl třeba před tím Grand Slamem odpočinout, přeci jenom 3 vítězné sety a 2 vítězné sety, je to něco jiného, možná se bude soustředit, takže já mu budu fandit. Je moc sympatický, down to earth guy, jak se říká, budu mu moc fandit a i jeho tenis je takový strašně příjemně koukatelný. Napadlo mě teď vlastně tak jako čistě, možná jako lehce filozoficky, ta neúčast Rafaela Nadala, která byla tím hlavním magnetem asi i pro fanoušky a vůbec jako takový ten jako středobod zájmu na tomhletom Grand Slamu. Jestli teda to, že teď máme to pole nečitelnější a nevíme, tak jestli to třeba nemůže trošku jako možná ubrat z toho lesku, toho turné, že prostě ten jako největší polbůh, řekněme, tenisový, tam prostě nebude. A nebo naopak to může být jako do plusu, že to bude tak nevyspytatelné, že každý den a každé kolo může přinést něco neočekávaného, co bude jako vlastně spektakulární jako záležitostí. Je to tak, jak říkáš, přesně. Ta spektakulární záležitost to bude tak či tak, pořád je to Grand Slam, takže jeden z těch 4 největších podniků. Já to vnímám zase trošku jinak, já to vnímám tak, že i co já jsem zažil jako divák, tak prostě končí jedna éra. Končí éra, teď skončil Roger, bude končit Rafa. Je to takový jako přirozený vývoj, přirozeně se to zase přesouvá na tu mladší generaci, takže já si myslím, že sice tam bude takový jako určitý gap mezi tím, kdy objevíme fakt nového šampiona, který bude pravidelně vyhrávat. Na druhou stranu čekají nás nové věci a to je vždycky fajn. No a tak, ale když ještě mluvíš o té starší v úzovkách generaci, tak pořád tam máme Novaka Djokoviče, který kurz 2.75, tak co o něm ty si myslíš? Kurzově si to řekl přesně jak to je. A co si myslím o Djokovičovi? No, takto. Pokud se podíváte na jeho výsledky v uplynulých několika týdnech, respektive měsících, respektive antuku, kde v podstatě nevyhrál nic, teď prohrál s Musetim, prohrál se svým krajanem Lajovičem, takže poměrně nečekané porážky ve vysokých kurzech. To je věc jedna. Vypadal jako mentálně takový trošičku rozhozený, to je věc druhá. A nechal se slyšet, že má nějaké problémy s loktem. A to je věc třetí a to je věc asi nejdůležitější, protože přeci jenom opět zase Grand Slam, 3 vítězné sety, daleko víc náročný i na fyzičku a obecně na tělo. Tak jsou to dlouhý výměny, jako Roland Garros,
To je hlavně o dlouhých výměnách, takže kdo není jako úplně fyzicky 100%, tak ten turnaj ho tak jako je nekompromisní. Přesně tak. A co vlastně jako s tím stylem tenisu, podle tebe, jak to sleduješ v posledních letech se děje? To jako, je to potřeba být jako silovější, jako komplexní vlastně atlet na ty zápasy? To řekl úplně přesně, já si myslím, jo. Že je ta komplexnost, protože třeba Alcaraz, ten je úplně skvělým ukazem toho stylu hry. Výborný servis, byť to není nějaký jako Isner, není to servisman, ale výborný servis, fantastický pohyb, na té antuce je ten pohyb úplně základ, fantastický pohyb a Alcaraz přesně ví, kdy má který úder přitlačit, kdy z které strany zatlačit, kam to poslat. A v ten moment, když má třeba na raketě ten winner, tak to tam prostě pošle, anebo si to, tu výměnu rozehraje takovým způsobem, že to pak prostě zabije. Dobrá, pojďme pohovořit o nějakých vlastně zásadních absencích. Berrettini, Kyrgios, ještě někdo další, kdo ochudí diváky o svou účast? Já bych ještě dodal Carreña Busta, to je španělský uspávač hadu. Jak já mu říkám, oni jich tam je více, ještě Roberto Bautista, Agut, oni hrají taky podobný tenis, hodně dlouho si pinkají a je to takové někdy až, dejme tomu, únavné. A Nick Kyrgios, tak ten, co jsme se i spolu bavili, tak ten nám bude chybět nejvíc, protože... Já myslím, že jako s ním je prostě zábava za jakýchkoliv okolností. To byly vždycky nějaký parádičky, podání spodem a... To, na to jsem se těšil, jak škoda, ale toho furt trápí zraněný koleno, je po operaci kolene a tehda mu z toho vytáhli jako kus takovej moc nepěkný. To si určitě diváci, když tak najdou na fotkách na internetu. Nemusíme do toho úplně jako zabrušovat, jak se říká. Aby jsme z toho nemuseli vybrušovat. Přesně tak. Tak dobrá, takže to jsou absence. Divoký karty. Pojď mi říct, kdo tam jako za tebe... Vypadá zajímavě. Můžeme, to bychom si určitě měli nějakým způsobem shrnout. Divoký karty klasicky, nejvíc jich dostali Francouzi, což je zřejmé. Arthur Cazo, Arthur Fils, toho určitě diváci, respektive tenisoví nadšenci budou znát, protože ten šel kvalitativně strašně nahoru během té indoorové části sezóny z kraje roku. Pak Hugo Grenier, to je dlouhodobě spíše hráč na tvrdý povrch, ale uvidíme, jaký dostane los. Tanasi Kokkinakis, reciproka, divoká karta s australským svazem. Nicméně, Kyrgiosův parťák, jeden z největších talentů, o kterých se mluvilo dlouhodobě, že by mohl eventuálně se dostat do top 10, do top 20. On samozřejmě pomalu antuku nemá úplně v lásce, to si nemusíme jako nic vykládat, ale hrál teďka poměrně slušně, na to jsem hodně zvědavý, on je docela sympatický kluk. Patrick Gibson, to je challengerový hráč z Ameriky, taky reciproka divoká karta mezi francouzským a americkým tenisovým svazem. Giovanni Peti Pericard, to je Francouz, opět 19-letý mladík, který má dělový servis. Na toho jsem hodně zvědavý, nicméně jako nečekám, že dojde nějak daleko. A pak máme naši legendu Benoît Paire. Benoît Paire pohrál si... Ano, známe to, je tam známý přeřek Petra Kubáska z České televize, takže pohrál si s tímhletím tenistou a to je jako, toho asi jako budou znát i tipéři, že jo, protože ten umí s tiketama udělat strašně moc, nevíš skoro jako, jakýho Paira si vybereš, jakýho si vylosuješ na ten přesný zápas. Přesně tak, je to asi podle toho, jak on se zrovna vyspí. Je sice pravda, že on šel třeba v posledních nějakých jako roce, dvou, možná lehce do sebe, ale i tak pořád je to jeden z těch nejnáladovějších hráčů. Člověk nikdy neví, co předvede a já se tam musím jako přiznat, že teď nedávno jsem proti němu trefil otočku v kurzu 120, kdy Benoît vedl 6-2, 5-1 a prohrál s Alexem Popirinem. Takže ten mi udělal docela radost. To chápu, že to asi máš oblibě. Já se na něj vždycky rád dívám, to je taky švanda, něco podobného jak Kyrgios, být jako tenisově trošku níž. Ale to máme divoké karty. No a kategorie Protected Ranking, Gael Monfils, Jeremy Charly třeba, anebo Jiří Veselý. Tak pojďme po těch jménech říct, co si o nich myslíš, co od nich čekáš. Monfils, legenda už domácího publika, ten bude mít klasicky obrovskou oporu v těch ochozech. Jeremy Charly, strašně zajímavé jméno, taky Francouz, taky domácí hráč, ale on je zajímavý z toho ohledu, že po vakcíně na COVID, kterou postoupil, tak měl nějakou autoimunitní reakci a zdravotní problémy a nebyl schopný hrát. A fyzička odešla, celkově jeho kvalita odešla, on si na to dlouho stěžoval a myslím, že tam jako probíhají nebo proběhly i nějaké soudy, takže ten se vrací, ale vrací se opět ve formě ne úplně dobré. Poslední dva zápasy na antuce velmi špatný. A Jirka Veselý, tak
já nevím, no, Jirka Veselý, naše taky legenda hrající, ale nemám žádné velké očekávání, protože v Praze třeba, co teďka hrál na Challengeru, ten výsledek si určitě diváci dohledají. Nebyl to žádný zázrak, pokud se budu... Je to tak, že asi žádná velká očekávání směrem k jeho postupu pavoukem nemáme. Přesně tak, ještě jako... teď to bude opět zase na 3 vítězný, na fyzíčku a Jirka je statný hráč. Ten turnaj začíná vlastně v pondělí 29. května. My natáčíme skoro o týden před, takže teď se rozbíhají kvalifikace. Jak to tam vypadá s českými nadějemi, s českými šancemi, s českým zastoupením v té mužské části? Já bych řekl, že v současné chvíli hraje asi zrovna Kolář s Atmanem. Kolář tam byl favoritem okolo 1-5. Hraje proti domácímu zase tenistovi Mladíkovi a favorit byl oprávněně, měl by postoupit, ale taky víme, že ty jeho výsledky jsou občas jako nahoru dolů. Kopřiva vypadl v prvním kole kvalifikace a včera večer nakonec vypadl i Tomáš Machač, který hrál s domácím Lukou Pujím, bývalým taky tenistou elitní dvacítky. Vypadl v kurzu tuším skoro 5 a vedl první set 5-3, nedopodával 5-7, lost. No, samozřejmě víme, že jako ta aktuální situace na mužské scéně českého tenisu není úplně ideální, není to éra Berdych Štěpánek. Takže pojďme k ženám, kde to z toho českého pohledu může být veselější a v posledních letech toho jsou důkazem finálová účast Markety Vondroušové, vítězství Báry Krejčíkové. Ale já bych rád začal člověkem, který podle kurzu a samozřejmě vzhledem k tomu, že obhajuje své loňské prvenství, tak je největší favoritkou Iga Świątecková. Navíc šampionka z roku 2020, takže je i za tebe, souhlasil bys, že její forma a její výkon ji předurčují k tomu, že prostě by zase v Paříži měla dojít daleko? Naprosto souhlasím, nicméně nevsadil bych si to. V kurzu 1.85 bych si to já osobně nevsadil. Těch důvodů je proto hnedka několik. Za A ten kurz z mého pohledu docela malý. Za B ona teď skrečovala semifinále, tuším v Římě, což už samo o sobě jako naznačuje, jo, na jednu stranu se bude soustředit na Roland Garros, na stranu druhou nejspíše nějaký zdravotní problém tam může být. A samozřejmě v momentě, kdy si sadíme na vítěze a ona by odstoupila v průběhu turnaje, tak máme smůlu, takže z tohohle ohledu já bych byl určitě opatrný. Co se mi naopak na ní strašně líbí, tak je její herní styl, protože já už jsem to tady možná říkal na uplynulém tipcastu nebo na nějakém z uplynulých. Ona hraje, když se podíváte na ní a na Jannika Sinnera, oni hrají úplně identický styl úderů, jako krásně se na to kouká, je to strašně příjemné, takže Świątecové budu fandit. Určitě a favoritka je zcela oprávněně. Vedle toho je absence Simona Halep, šampionka z roku 2018, nějaká dopingová záležitost, ty bys asi dokázal prozradit víc. Je to vlastně tak? Tak překvapivé. Je že, to že tak, našli látku, která stimuluje tvorbu červených krvinek. Ona sama řekla, že nikdy nic takového jako nepozřela vědomě, od nějakých expertních analýz taky dostala informace, že byla v podstatě jako kontaminována někde, ale nicméně ta jednotka té bezúhonnosti na ní teďka udeřila znovu, takže říká, ona sama se nechala slyšet, že bude jako očišťovat svoje jméno a že se bude soudit a samo o sobě to na člověku nezanechá úplně hezkou stopu, pokud je takhle jako tahá na médii, takže uvidíme teprve asi platí presumpce neviny a uvidíme, jak to dopadne. Pojďme se teď ale asi dostat k té české skupině hráček, protože já předpokládám, že z českého pohledu, ať už je to sázkový nebo sázkarský pohled, tak i ten prostě fanouškovský, je ta česká účast opravdu doprovázena velkým očekáváním a jak jsem zmiňoval z těch posledních let, to i prostě ty finálové účasti nebo vítězství Báry Krejčíkové znamenají, že asi možná pařížská tuka může českému tenisu přinášet radost. Tak z té ale skupiny, kdo tak podle tebe vypadá jako letos zatím jako tak, že by to v Paříži mohl prodat. U Petry Kvitové, tam asi jako člověk nikdy nevíme. Co Bára Krejčíková, Bůzková, no takhle, Muchová. Bára Krejčíková je kurzově z našich hráček největší v úvozovkách favoritkou v kurzu 18, nebo aspoň teďka naposledy, co jsem se díval, ale forma u ní nebyla ani zdaleka optimální a co mám jako v paměti, tak vypadávala teď ve druhých kolech a nebyly to úplně nejtěžší soupeřky. Já to vidím jako všeobecně u těch hráček českých. Máme sice velmi silné, velmi pestré zastoupení, na stranu druhou ani u jedné z nich nevidím nějakou jako elitní formu, která by to mohla eventuálně dopracovat až k tomu titulu. Nicméně, pořád je to
ženský tenis pořád je to trošku větší loterie, takže uvidíme tam eventuálně ta forma u některé z nich nebo ono u více. Pak stačí jeden povedený zápas, nějaký dobrý obrat a s tou psychikou hráčky to udělá strašně moc. Tak. Já mám pocit, že ani v těch minulých letech jako to nevypadalo, že by tam Markéta Ondrušová, finalistka 2019, nebo i Bára přijížděli tak, že by se čekalo, že budou jako ve finále. Že jo? To máš naprostou pravdu. Je to pořád, je to Grand Slam. Ty hráčky se na to určitě připravují jak fyzicky, tak psychicky. A uvidíme. Uvidíme. Já jsem sám zvědavý, jaký bude los první kolo, jak to bude vypadat a uvidíme, budeme fandit. Nicméně, Syňáková, Plíšková, na koho z nich třeba těšíš? Já vždycky, když se dívám na Karolínu, na Antuci, tak se prostě bojím, jak to bude vypadat, protože si pamatuju, není to tak dávno a teď nechci kecat, jestli to je dokonce loňský rok. Hrála s domácí Leolí Jean-Jean, právě, která má i divokou kartu letos a byl z toho tuším vyprask 2x2-6 a prostě ta pomalá Antuka Karolíně nesedí. Ona má založenou hru na tom silném servisu a takových těch plochých úderech a to prostě ta Antuka otupí, ty míčky zpomalují. A pokud se najde hráčka, která je techničtější, dokáže to rozhodit doleva, doprava, tak sami pak víme, jak to vypadá a ne vždy se to povede. Mm-hmm. Když se dívám na další kurzy, tady pro další zahraniční tenistky, 6,5 Sabalenka, 10 Rybakina a 40 Jelena Ostapenko, která byla teď v semifinále v Římě právě. Ale... Ostapenko to tady, nebo tady, Ostapenko Roland Garros v minulosti vyhrála 2017, u ní je zajímavé to, že ona je poměrně taková jako, jak to říct, no je trošku korpulentní tenistkou, pokud to tak jako můžu říct. Byť hrála výborně v Římě, nejsem si úplně jistý, že to prodají na French Open, ona má taky jako občas takové výkyvy, co se týče psychické stránky hry. K té Sabalence určitě, tam Sabalenka šla nahoru napříč těmi povrchy, mě právě až překvapilo, že i ta Antuka nebyla u ní vůbec špatná, ale tam taky člověk nikdy neví, jak ona se vyspí, protože ona je takzvaná mašina na dvojchyby. To taky jako osekala, zvládla tu kvalitu zvednout, i co se týče té chybovosti, ale pomalá Antuka jí prostě nesvědčí. Ona do toho řeže neskutečným způsobem a má ráda takový ty winry, takže v momentě, kdy budou nějaký delší výměny, tak si myslím, že může odpadnout. Ostatně taky poslední zápas Rupla se Sophie Kenin v kurzu snad 8. Hmm. Ale je pravda, máme před Roland Garros, takže tam bych bral bych to jako s rezervou. A co se týče Rybakiny, tak kurz 10 na Rybakinu mi přijde zajímavý, hratelný. Jednak já bych u ní vyzdvihl to, že ona má výborný servis, výbornou takovou komplexní hru a jednak má neuvěřitelnou psychiku, protože ona už jeden Grand Slam má Wimbledon a v tom Wimbledonu otáčela vlastně zápas s Ons Jabeur, jestli si vzpomínám správně. Celkově to byl velmi náročný zápas a bylo to v finále a v takovýchhle momentech se poznají ti šampioni. Tam ti šampioni jako povstanou a ten šampion se rodí v prvé řadě v hlavě. Ona musela si věřit a myslím si, že teďka po vítězství jako v Římě, kdy vyhrála tady tento Antukový pomalý turnaj, tak si myslím, že si může věřit i na Roland Garros. Jako zní to docela přesvědčivě, že samozřejmě má nějaký jako silný psychický základ a to na té Antuce, na těch dlouhých výměnách potřebuješ prostě. Je to tak. Ten servis se hodí. Servis jasně. Se hodí taky, ale chce to tu komplexnost. Takže dobrá, to jsme asi probrali jako okruh favoritek a českých hráček. Co ty divoké karty v ženském, Pavouku, jak to tam... Určitě se na ně můžeme podívat. Ženský kart, divoký karty. Klára Burel, domácí hráčka, velmi mladá. Kimberly Birol, což jsou výměné divoké karty opět s australským svazem. Selena Janičijevič, doufám, že to čtu správně, jestli ne, tak mi určitě odpustí. Leolí Jean-Jean, Kristina Mladenovič, u té bych se zastavil, protože ta je na tom velice bídně s formou, byť je to Grand Slamová šampionka v deblech a bývalá světová jednička, tak ta já ani nevím, co se s ní děje, ta se úplně jako ztratila, herně odpadá, teďka nemá už herně ztratení na ITF a prohrála za 8 zápasů v řadě. Vůbec jako si netroufám odhadovat, co předvede na domácím podniku. Dále tam Emma Navarro, což je výborná americká mladá hráčka, taky výměna divoká karta s americkým svazem. Diane Parry, u té bych se zastavil, protože ta jako jedna z mála hraje jednoruč backhand, což nebývá to... Nebývá úplně obvykle, že jo? Přesně tak, je to daleko těžší na koordinaci, na fyzičku, na tu zátěž té ruky a moc úspěšných žen, jako že by bylo ve stovce z jednoruč backhand, není. Je tam kdo ještě švýcarka Golubič, ale jinak takhle holky hrát moc neuvidíte, no.
A poslední, Jessica Ponce, tak to je taková stálice té ITF Tour, pendlující mezi ITF, WTA, něco takového. Mě zaujalo, když se bavíme jako o tom turnaji jako takovém, že jsou vždycky jako nějaké novinky, tak na French Open, co jsem se dočetl, byl povolen jako vlastně coaching na stejné straně kurtu, jak jako zásadní nebo průlomová věc to může být a jak může hráčům, hráčkám případně jako pomoct, podle tebe? No tak to, já si myslím, že on se ten coaching obecně... Dělo se to i předtím, to jako buďme zcela upřímní, byť ti hráči, respektive trenéři byli napomínáni, bylo tam vždycky warning, coaching, ale určitě je to průlomové už z toho ohledu, že teď ti hráči takhle jako můžou nabírat nějakou sebejistotu, dostanou cenné informace, protože i ti trenéři jako vidí nějaký procenta, kde ten hráč, z které strany získává body, kam by to mohl eventuálně sypat ten míček. Takže já si myslím, že pro ně to bude velmi, budou to velmi cenné informace. Mm-hmm. OK, a co se týká tak jako další, jako jedna z novinek, u které jsem trošku jako pozvednul obočí, protože jsme v éře umělé inteligence, tak i ta je nějakým způsobem začleněna v tom ději toho turnaje, a sice, že bude vlastně hlídat jako vlastně komentáře na sociálních sítích. A teď já nevím, jak moc o tom víš ty, ale já jsem si jako říkal, tak většinou nějaký editor třeba promazává komentáře, na druhou stranu tenisti jsou jako veřejně činné osoby a musí se třeba i s nějakou kritikou občas jako hold smířit, protože to je součást jako, nebo díl jako jejich práce. Tak jak na to vlastně jako koukáš ty, že se tady to jako víceméně prohlásilo, jako že to je velká novinka, ale spíš jako mě uniká vlastně úplně ten jak toto zdraví nějaký racio zatím. No, jako takto, tenisti obecně sami o sobě by měli být odolní už z toho pohledu, že když vyrůstají herně, tak mnoho z nich má jako sportovního psychologa, a který je i připravuje na ty důležité momenty. Takže já si myslím, že obecně lidstvo by mělo být jako trošku tvrdší, trošku vytvořit si jako tvrdší slupku na sobě. To se týká samozřejmě i těch tenistů, já chápu, a vím, viděl jsem to, že tam jim jako přeju velmi nepěkné věci jim a jejich jako rodinám. Na druhou stranu to nevypovídá nic o těch hráčích. To vypovídá o těch lidech, co to píšou. Vagore, který to píšou. To jsou prostě idioti a to se... Přesně tak, takže já si myslím, že bychom všichni měli být trošku tvrdší a tady ty lidi, pokud to teda někde píšou, tak samozřejmě pokud to jde, tak to moderovat, a pokud ne, no tak si je nevšímat a nechat je si žít ty smutný životy. No. Dobře, hele, jsme v tipcastu, takže od tebe chci na závěr nějaký tip podle tebe na ty dvou hry. Kdo tip je, že všichni jenom umřem, ale... Ale na French Open ne, takže tam kdo tam vyhraje. Tam ne, tam ne. To po mně chceš popravdě moc, já bych se chtěl třeba podívat na první kolo, abych ti mohl nějaký tip, ale... Nejsi jako střelec od boku teda prostě, jo? Střelec od boku ne, jako já rád vycházím z nějakých statistik dalších, ale dobře, tak pokud bys... Jako já tě nepustím ze studia, dokud mi řekneš, že pro tebe vyhraje letošní French Open. Kdo vyhraje letošní French Open? Alcaraz. Dobře. A... Rybakina. No, a jsme doma. Výborně. Takže Paul Roxík byl hostem tohohle dílu Tipcastu, který jsme věnovali French Open, které můžete sledovat na TV Tipsport, všechny zápasy. A jinak samozřejmě Tipcast najdete kromě YouTube i ve všech podcastových aplikacích. Takže, Paul, já ti moc díky za tvé postřeh, bylo to zajímavé povídání a těším se na to, co French Open přinese a jak to tam bude vypadat. Já moc děkuji za pozvání a zdravím největší komunitu sázkařů. Užijte si Grand Slam a mějte se fajn. No a my s Tipcastem zase příští týden. Ahoj!